It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair. But her mummy is yelling no, and her daddy has told her to go, but her friend is nowhere to be seen. Milý Odysej, protože jsem se jako plavčík přihlásila na tvou palubu, rozhodla jsem se na tuto tvrdou službu připravit. A začala jsem s otužováním. Tak můžeme? Jo! 3, 2, 1... Teď. Ah, jak jsem tak dlouho vydržela?